Jedním z nejstarších exponátů této části výstavy je kresba Jana Preislera, která se jmenuje Velikonoce. Vznikla v roce 1895 a vytvořili tehdy 22-letý Preisler a byl oceněn Goldsteinovou cenou. Tento úspěch pro něj otevřel dveře do řady prestižních časopisů. Kresba byla publikována v revii Světozor a Preisler se takto etabloval jako významný umělec a ilustrátor. Kresba představuje jinocha, který je autoprojekcí Jana Preislera a jeho vnímání přírody a velikonočního mystéria. Jan Preisler, který byl čtenářem symbolistické literatury, básníků okruhu české moderní Antonína Sovy, Otokara Březiny, Karla Hlaváčka, ale i ze starších Julia Zeyera, tak vytvářel tímto dílem jednu z prvních symbolistních kreseb a dala vlastně základ i dalším dílům, na kterých Jan Preisler později pracoval. Ten princip triptychů opakoval několikrát, jako například i ve známém kompozici Jaro, která vznikla v roce 1900, nebo i v řadě prací, které vytvářel pro architekturu, jako například ve spolupráci s Janem Kotěrou pro Národní dům v Prostějově, sen dívky a sen jinocha, k jejíž realizaci máme jednu z přípravných studií, která je rovněž exponátem na této výstavě.